Příjemné chvíle u monitoru a vrozovek všem divákům internetového vysílání Cesty k sobě. Mým hostem, obzvlášť milým hostem, je paní magistra Podhorná, která vlastní firmu Naděje a přivezla nám naději. Ano, dobrý den. Přijela jste v době, kdy tady vrcholí chřipková epidemie a určitě diváci budou rádi, když jim řeknete, jak předcházet té nemoci. No, je pravda, jak se říkalo, že zastavte zlo, dokud neexistuje, a poruchu, dokud se neprojeví, čili vlastně ta prevence je tím nejlepším, co může lidem pomoci, aby prostě ty viry tak nějak to tělo nenapadly. Takže bylinky byly odedávna tím, co pomáhalo lidem jednak i zbavit se různých těch problémů, ale hlavně té prevence. Takže ty přírodní prostředky zpracované takovým způsobem tady v té podobě lihové jsou něčím, co jim může velice pomoci z toho důvodu, že ten líh z té rostliny vytáhne to nejlepší. Takže ty byliny můžeme použít a použijeme hlavně na prvním místě ty, které nám pomáhají tak nějak tu imunitu podržet, protože ta imunita je nejdůležitější prostě a jestliže je v pořádku, tak už to tělo se všemu brání dobře. Takže jsou takové tyto prostředky dobré, ale ty nejlepší jsou právě tady tyhle ty, co jsou tady na stole. Samozřejmě mám mnohé vyzkoušené, člověk ví, že to funguje, ale víte, dneska je taková uspěchaná doba a dřív přeci jenom i ty maminky měly tu trpělivost s dětem vařit ty čajíčky a dávat jim ty kapky a dneska skočí do lékárny, dají prášek a ty děti jako bych řekl, tu imunitu spíš ztrácejí, než aby ji získali. Ano, protože oni ty prášky bohužel mají i vedlejší účinky. Samozřejmě je stav v tom organismu, kdy je nutné využít. Ale jak jste říkal, ty čaje jsou také velice dobré, ale oni teda navíc ještě proplachují ledviny a čistí to tělo. Ale právě tahle ta podoba mě zaujala, když pan Janča řekl, že kdyby někdo z těch našich bylin začal dělat tinktury, vyrobil by něco lepšího, než jsou ty drahé dovozové. A to mě natolik zaujalo, že jsem začala právě z těch bylin vyrábět ty tinktury a hlavně jsem vybírala ty, které nejlíp jako zabírají na určité zdravotní problémy. No a na prvním místě právě na tu imunitu. Protože ta imunita také znamená, že vlastně ten organismus by nemuselo napadnout nebo nemohlo napadnout něco i dalšího, horšího, co by lidé rozhodně nechtěli, i různé ty druhy těch dalších i těžkého nemocnění, jako třeba jsou nádorová. Ale tady v tomto případě rozhodně, aby ty viry, ten organismus nenapadly, tak je dobré tu imunitu podržet. No právě třeba o grefritu, že dokonce vyšla knížka světový bestseller. Ano. Že to je zázrak. Zázrak grepového semínka. No. Jo. Ale mně spíš připadá jako zázrak, že v době, kdy vlastně vidíte na různých e-shopech výrobky 1000, 2000, 3000, tak vy pořád za stovku, za 150 korun. Jak tomu já říkám zázrak? No víte, já jsem si byla vědoma toho, že bohužel situace je taková, jaká je. O to, když máme ty ceny nižší, tak musíme o to vydat víc práce. Že? A ono jenom vybudovat to tak, abychom to měli všechno zabezpečené a všechny ty rostlinky a všechny ty pupeny tam měli, to byly obrovské sumy, ale zatím je strašně množství práce. Takže my samozřejmě, když se stane to nás zdraží, musíme taky trošku. Ale snažím se, aby to bylo dostupné pro všechny, to je důležité. Já tady vidím lichořešnici. Ano. To je takový zázrak. Je to. A je to teda bylinka tady z těch našich prostředků nejvíc používaný prostředek a nejvíc tady odebíraný. A je to rostlinka, kterou naše maminky a babičky používali spíše jako okrasu. Ale ona má účinky proti stafilokokům, streptokokům, bakterie E. coli, na dýchacích cestách, močových cestách, tam to bere snad celá republika, že opravdu je to jako vynikající prostředek. No čili máme tady výrobky na předcházení, na zvýšení imunity. Ano.
A potom, když se stane, že člověk třeba tu virózu dostane, Ano. ale pak mě zajímá, většina lidí teda byla docela zřízených po takovém covidu nebo po viróze. Co na to? Na tu regeneraci? Na regeneraci vždycky se zaměřit na to, co ten člověk, prostě co mu zůstalo za problémy. Ano, jestliže je to velká únava, tak v každém případě játra jsou napadena. A většinou tam, kde jsou napadena játra, tak už dneska já s tím teda pracuji hned od počátku, mě to pomohlo, že je tam napadena borelie. Ty játra napadá a napadá celý organismus. A to je obrovská únava. No tak pak se zaměřit třeba na tu borelii. Jestliže je to na dýchacích cestách, tak pak máme další ty prostředky. Jednak tady na ty bakterie, tam jak jste jmenoval ten grapefruit, ten je jako vynikající opravdu, protože on je od viru, bakterií, plísní a i malé parazitky, to je jeden z nejlepších a nejvíc používaných prostředků. Ale vždycky se zaměřit na to, co ta víroza v tom organismu zanechala, na ten problém. A jak jsem říkal, že vás zaskočí, ano, tak teď to přijde. No. Jsem to s tou borelí vzpomenula. Vyděláte preparát z pupenu černého topolu. Ano, ano. A mám vyzkoušené, přítel měl boreliozu. A po třech lahvičkách, po borelieze, ani stopy v těle. A to žádná medicina neumí. Ano. Ono, podívejte se, ten topol, já bych řekla, že mě pomohl vlastně skoro celou tu firmu vybudovat. Já jsem tehdy jezdila právě na léčitelství do Prahy a to bylo tehdy, když jsem to tak trošku jako začínala, chtěla dělat. A tam pan Janča tehdy řekl, že kdyby někdo z našich bylin začal vyrábět tinktury, vyrobil by něco lepšího. A já jsem si uvědomila, ty bylinky rostou tady, kde my žijeme, čili mají stejné vibrace jako naše tělo. My to můžeme vyrobit za mnohem lepší cenu, než to, co se k nám doveze. A tehdy před těmi 25 lety nic moc nebylo. Že? A já jsem tehdy si vytvořila právě ze sklepa takovou menší laboratoř, že za ten zbytek, co jsem měla na důchod ušetřený, a tam jsem zkoušela. A první, co jsem zpracovala, tak byla třezalka. To je vynikající bylina, která pomáhá jednak na zánětlivá onemocnění, na nervová onemocnění a tak dál. A tam prostě jsem viděla, když to pomohlo člověku nebo zlepšilo stav při roztroušené skleróze, je to opravdu velice vynikající věc a že to tedy jako budu dělat dál. No ale už přicházeli lidé, ten měl problémy s močovými cestami, zpracovala jsem lichořenici, ten měl problémy se žlučníkem, zpracovala jsem ostropestřec. Ale teď najednou byla doba, že byl člověk, který měl boreliozu. Už byl 3/4 roku na neschopence, kupovali různé drahé prostředky a nic se nedělo. No a ta jeho paní se mnou učila, já jsem hledala, vzala jsem ty kupy herbářů, co jsem měla, a teď jsem hledala, kde by byla nějaká zmínka o té borelii. No až u pupenu topolu jsem našla zmínku, že tinktura zhotovená z pupenu topolu nám dává prostředek, který nějakým způsobem, to už byly 10 000 lidí, kterým to pomohlo, ale jestli jim to tou imunitou jako pomohlo zlikvidovat nebo přímo na ty borelie zabere, to žádný neví, ale funguje to. Takže on, který byl 3/4 roku na neschopence, nastoupil za 6 týdnů do práce, ale já jsem si ještě uvědomila jednu věc, že vlastně to, co mu zůstalo, tak to byly problémy, ale ne problémy boreliozy, ale následky boreliozy. A tak jsem přišla právě na to, co jsem začala jako první v republice dělat chemoterapii. Jo. No, mimochodem, u toho preparátu, co ten můj přítel bral, ano, to černý topol, ty pupeny, tak nejen, že borelioza byla pryč, ale jeho manželka mi hodně poděkovala, protože víme, že to má efekt na cévy, na srdce. Na cévy, no. A dneska psali a včera psali média, že máme tady epidemii srdečních onemocnění. Ano. A já si myslím, že tohle by bylo výborné, kdyby si lidi preventivně brali ten černý topol na ty cévní onemocnění, že jo? Ono vám ještě z jednoho důvodu, že já spolupracuji s celou řadou léčitelů, s těmi, kteří pracují s parazity a tak dál. 80% podle některých lidí má v těle borelii.
Že, takže ona, jestliže ta borelie to v tom organismu zeslabuje všechno, takže zeslabuje veškeré ty funkce, to je za první. A pak ještě navíc ten topol ještě působí na svalovinu. Takže ono to je teda asi další ten důvod, že? Jo. Takže ono všechno v těle ze vším souvisí a jenom hledat ty cesty, aby to fungovalo. No. Já jsem nedávno utrpěl úraz, jako, tak mi tady ty cévy hůř fungovaly, tak hádejte, co jsem včera v zásilka, on je měl v balíčku. No právě 3 kusy vašeho černého topolu, pupeny. No, topol je vynikající. No. Takže jsme probrali i tady, co jsem chtěl říct, tu epidemii srdečních zánětů. Měla byste ještě na to něco? Na záněty na srdeční? Ono, podívejte se, u těch cévních chorob je vždycky se potřeba zaměřit na očištu cév. A tam jsou takové dvě vynikající bylinky, a to je pelargonie a gotukola. A oni mají schopnost prostě v těch cévách čistit to, co tam nepatří. Ale pak je důležité zpevnit ty cévy. A tam už jsou kaštan, jírovec, jeřáb, oskeruše, jinan. Jinan to je taková špičková záležitost, která pomáhá i třeba po mrtvičkách, po cévních, prostě různých případech a tak dál. Takže každopádně prostě jako prevence, ale potom i při jako na doléčování jsou tady tyhle ty přípravky důležité. Myslím si, že taky důležité říct, že aby to nebylo jako když pekli s kočičkou, pekli dort, že si člověk řekne, koupím si tohle a teď to bude kapat. Myslím, že je dobré případně vám napsat a vy uděláte nějakou celou sestavu, co kdy, protože něco se s něčím nedá dávat dohromady, že? Ano, ono přímo na toho člověka, to je to nejlepší, ale my stejně máme, jak jste říkal, třeba ty cévní choroby, máme tam už sestavenou kůru. A ono v té kůře jsou ty bylinky, které čistí ten organismus. Potom to, co se tam vyčistí, tak dostávají z těla ven, to je ten čistící prostředek. A pak prostě na zpevnění a na regeneraci těch cév. Takže třeba tady na tohle to jsou, nebo na játra, na alergie a tak dále. Takže už máme sestaveny takové ty kůry, no ale nejvíc toho jde právě, jak to říkáte, tou cestou z těch mailů. Protože ti lidé prostě, když napíší, že mají ty problémy, tak si to trošku v hlavě srovnám, kde by byl hlavní problém. A už to sestavím tak, aby se komplexně celistvě to řešilo. No a ono to nám pomáhá i v tom, že když těm lidem to pomůže, oni ještě chtějí dál ten zbytek doléčit, ale řeknou to těm ostatním. Mně to pomohlo, zkus to taky. A ono to bylo z toho začátku vlastně to, co nám pomohlo, protože já jsem neměla peníze na reklamy, neměla jsem na nic, ale tím, že těm lidem to pomohlo, tak řekli to těm dalším a tak dál. Ano, efekt sněhové koule, že jo? Ano. Ale pořád říkám jednu věc, že chce to trpělivost, protože lidi třeba 3 dny kapou a 4. den vynechá, 5. den kape, pak 2 dny vynechá. Tady se to opravdu musí... Musí, ano. Musí prostě soustavně jako vykapat to, to je důležité. No. A ke všemu jsem zjistil teda, že ještě kromě bylinek máte přístroje a třeba jsem tam koukal mašinku, že bych teda ty cévy tam mohl poladit. Samozřejmě. Ono prvně, tam většinou, když se přijde, tak je potřeba zjistit prostě stav cév a samozřejmě s tím souvisí třeba i játra a všechny ty orgány a už se zaměřit na tohleto, ale máme tam na takovou regeneraci toho cévního systému LED terapii, která určitým způsobem i obnoví ty cévky, prostě, které už třeba stářím anebo nějakou nemocí, tak nějak trošku odumřeli třeba. Takže je to vlastně takové trochu omlazení té organismu. Jsou to proudy světelné, které působí prostě na ten organismus během asi tak té půl hodiny a po několika těch ošetřeních tady velice teda nastává
jako úleva a další potom je Biotron, který se už zaměří přímo, je to švýcarský přístroj, který se zaměří přímo třeba na to srdíčko, nebo pokud jsou končetiny v nepořádku, tak na ty končetiny už speciálně prostě na ty určité problémy. Tak to bych tam musel, že týden v kuse, ne? Ono nejlepší prostě, když u nás lidé třeba ten týden vyberou, nebo několik dní, protože chce to několikrát. Ano, nic prostě za jednou není, to by byl zázrak. Právě to člověk, málo kdy ty lidé si přečtou, když si koupí třeba nějaký lék proti bolesti hlavy, tak vidí účinek, přestane, a neotočí to ty kontraindikace. Ano. A jsou statistiky, že na jeden lék, který je na bolení hlavy, umře lidi víc, jak na autonehody ve světě. No, bohužel i to tak je, no. Takže taková ta netrpělivá doba se projevuje i tady v tomhle. Takže myslím, že kousek od vás je nějaký hotel, že? Ano, no v Protivanově je potom někdy v Jevíčku, když je to tam plné, tam taky, takže dá se k nám prostě přijet a denně ty procedury jako vybírat. Jo, a dá se tam jezdit na kole kolem někde? Dá, tam je krásný. Takže si někdo může udělat týhle týdne na kole a jezdit na terapie a v příjemném hotelu. Ano. Tak co si tam líbí teda? No. Jo. Takže ještě tady máte dvě takové krabičky, kdybyste nám řekla. Já jsem celou dobu spolupracovala s člověkem, který dělal všechno, nebo dělal takové prostředky, které silně zvyšují imunitu. Je to člověk, který opravdu jde po tom, aby vyrobil něco, co může velice pomoct jednak zvýšit imunity a určitým způsobem, když zvyšujete imunitu, tak je to i, dá se říct, na zabránění, aby v tom těle něco nekalého, jako třeba jsou ty nádory, jako přišly. A jsou to matuzalémy, se jmenují, teďka to přejmenovali na imunojomy. A jsou to prostředky, které vždycky, když je těžký imunitní problém, tak k té kůře jako nabízím. Jsou to flavonoidy, čili prostředky, které nemají absolutně vedlejší účinky. A to já vždycky hodnotím a vždycky jsem říkala, ano, já chci dělat a chci všechno, co nemá ty vedlejší účinky. Protože bohužel játra jsou a všechny ty orgány potom tím postiženy. Takže když je těžší ten problém a na zvýšení imunity, jednak v podobě tobolek, ale pak ještě jedna je tady, taková sestava, která je v podobě prášku. A on mě to vysvětloval tak, my jsme kdysi to měli v podobě kapek a nazval to, že je to taková bomba na tu imunitu. Ale jedna z nich vyšuměla, vždycky trošku tak on to zpracoval do té podoby rozpustné a opravdu jsou to prostředky vynikající, takže k těm našim přípravkům, když to přidáme, tak se zvýší účinnost, ale navíc ten organismus, bych tak řekla, se celkově prostě zlepší ta jeho imunita a celkově se všechno líp řeší. Já ještě bych dodal jednu věc. Samozřejmě těch přístrojů máte víc a na vašich stránkách je tam odkaz, kde jsou ty přístroje popsané, že jo? Co tady umí, indikuje. No. Ono je vám spousta takových bylinek, které obrovsky mohou pomoci. Například při té borelióze. Je to například pelíněk roční, za který dostala Číňanka Nobelovu cenu, ale u nás se nesmí vyrábět. Jo? No. Tak tam vlastně to vyléčilo půl, já nevím, Afriky a malárií a nesmí se to vyrábět. Proč? Že? No. No, říkám, je to smutné, protože pořád ve vládě někdo tlačí na to, aby se legalizovalo konopí, že dělá úlevu od různých bolestí. Ano. A tady o těchto těch věcech, které se používají tisíce let, se nesmí říct, ano, že léčí. Že? Ono vám třeba u té boreliozy ještě je takový největší problém, že to napadá nervový systém. Ano, a ten nervový systém, to už je, my to řešíme právě v těch kurách, že tam dáme bylinky, které zároveň ten nervový systém podpoří. Ať už je to ta třezalka, nebo Bělotrn, který pomáhá regenerovat nervové vlákno, javor babika, které zlepšuje vedení vzruchu nervem. Ale je například křídlatka japonská, která je přímo na neuroboreliozu a taky se nesmí vyrábět. No, to je problém. No. Je. Tak ještě nám prozraďte, vy určitě používáte nějakou bylinu na věčné mládí, přiznejte se.
Na věčné mládí. Protože vypadáte čím dál mladší. Neříkejte. Plná energie. Ono, podívejte se, když člověk prostě jako má určité zdravotní problémy, no tak si má z čeho vybrat. Tak to vždycky zaměřím na ty svoje problémy. Samozřejmě to centrum využívám prostě jako opravdu skoro dennodenně. A ono například u takového ERI systému je ještě ta výhoda, že když vám ukáže, jak ten organismus, který pracuje, nebo ten orgán, který pracuje, a když je tam určité oslabení, tak během půl hodiny se ten stav zlepší. Trochu. Samozřejmě není to, je to třeba o 10-15%, ale dobrých 15%. No a když máte takový velký problém, tak ono je dobrý i těch 15%, že? A prostě tak se může bolesti zad, že je tam spousta jako těch přístrojů, které mohou tady tomuto pomoct, no. Co ještě tam máme? Máme tam vyřívku s ozonem. A to je taková nádherná věc, jenomže prostě u nás je ten problém, že to by se chtělo třeba několikrát využít, ale ti lidé tam musí přijet a potom my jsme v takové oblasti, kde opravdu je taková dost, neříkám chudobná, ale ono už, že tam těch pracovních příležitostí není, tak už je to takové trochu slabší. Takže prostě to vždycky říkají, když přijedou z Prahy nebo ta většině, říkají, kdyby to bylo v Praze, tak vás tady roztrhají. Jo? Ale bohužel prostě jsme v Brodku. On, kdo potřebuje, si vás najde. Najde, jo. To máte pravdu. Takže já vám děkuju a kdybych to měl zhrnout, že pomáháte lidem a Pán Bůh vás má rád. Jo, děkuju. Firmu Naděje jsem začala vytvářet před 21 lety po odchodu do důchodu. Když jsem hledala přírodní prostředky, které by mohly pomáhat lidem s prevencí a řešením zdravotních problémů, a to na základě mé celoživotní filozofie pomocí přírodní cestou. Počátky tohoto podnikání byl ve sklepě rodinného domku s minimálními finančními prostředky ušetřenými na důchod. Po prvních výsledcích tinktury střezálky na zánětlivé a nervové problémy, dále účincích tinktury stopolu na borelie a problémy pohybového aparátu jsem viděla, že jsem na správné cestě a vytvářela jsem další tinktury z bylin na další zdravotní problémy. Takovým zlomem v podnikání bylo vytvoření a posléze výroba gemoterapeutik. Dnes vyrábíme tinktury z těl rostlin, výtažků zárodečných částí rostlin gemoterapeutika, které se vyznačují též vysoce regeneračními účinky a které jsem začala jako první v republice vyrábět. Dalším důležitým mezníkem bylo vytváření kůr složených na řešení konkrétních problémů. Jsou to komplexní pomoci při jejich řešení. Aby lidé věděli o bylinkách a jejich použití na různé zdravotní problémy, tak bylo nutno je seznamovat s jejich účinky. Pro osvětu a seznámení s možnostmi působení bylin na lidský organismus jsem dělala přednášky po celé České republice, na vysokých školách, účastnila jsem se pořadů v rozhlase, televizi. Dnes to řešíme videokonferencemi a pomocí DVD nosičů. Také byla vydána kniha o jejich působení s názvem Byliny léčí. Bylo nutno též zabezpečit materiál k výrobě tinktur a gemoterapeutik. K získání materiálu k výrobě pupenů a těl rostlin máme zahrady bylinkovou a pupenovou, která je takovým světovým unikátem. O světě slouží ukázková zahrada našich a cizokrajných bylin. Tyto zahrady slouží též o světě a informovanosti o bylinách, stromech, ať už účastníkům zájezdu, studentům nebo seniorům. Posledním článkem, který jsme vytvořili pro regeneraci lidského organismu, bylo vybudování regeneračního centra, kde nám pomáhla diagnostika a regenerační přístroje pro řešení konkrétních zdravotních problémů, například pohybového aparátu, také pomáhá při zlepšení problémů dýchacích, kožních, cévních a dalších. Těší mne, že naše firma může být přínosem pro ozdravění obyvatel České republiky a také pro tento krásný a drsný kraj, ve kterém žijí.